Na čem si určitě spolupracoval, aspoň teda to jsem se dočet, možná to bude kachný, jako, jako říkal Martin, ale spolupracoval jsi s Blizzardem, mm -hmm. s EA Games, na Star Wars jsi spolupracoval. Že? Jaký to je pracovat pro Blizzard? Protože já třeba mám Blizzard spojený, já jsem strašně dlouho hrál of Warcraft mm. a War, taky. klasické Warcrafty a strávil jsem toho pár svých, svých let a zainvestoval do toho nemalý peníze, protože se ten kávovku musel platit, jo. No a Ty jsi nebyl na to, na, na za začátku, jsem byl, začátku jsem byl na serverech, samozřejmě, ale pak když už jsem chtěl, jako když už jsem věděl, že už jsem profit, tak si musím platit, jo, jinak bych, byl, jinak bych byl lama. Ale já jsem měl vždycky Blizzard spojený jako se super cinematic trailerama a těma hmm. jejich, ty v tom byly podle mě špička, možná ještě jsou, já už, teď už to jako tolik nesleduju. Ale takže, takže nějakou hudbu je možný, že jsem slyšel od tebe. No, jako možný to je, no. Starcrafty si dělal, že? Jo, jo, Starcrafty. Já jsem pak dělal i Vovko, i, uh, i Overwatch. A nejedním, co jsem nedělal, byl Diablo, myslím. Mm -hmm. A to jsem měl dělat, akorát jsem odešel, tak to bych se musel odbítnout. Uh, no, každopádně, jako Blizzardi jsou jako skvělí, ty jako cinematiky, co dějí, jsou, myslím si, že nejlepší v celé industrii. A uh, vlastně Riot z League of Legends se snaží jako taky, ale uh, pro mě fakt, já nevím, ten Blizzard se mnou nějak jako rezonuje, proto bylo vtipný pak, když jsem tam přijel k ním. Asi je, jako potkat, tak první, co jsem jim řekl právě, že, že je to vtipný, že jsem celý, celý život hrál na serverech a teď mě byli bude je ještě platit. A, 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 tak na no, mi tak jako, a, OK. A, no tak a, a to, to jsem přežil. A, každopádně bylo to jako, jako super. Já jsem to bral tak, že pro mě je to jako cesta k filmům, jako k soundtrackům a furt jsem si říkal, že jako ten film, přesně, jako dělal to Pavel a Pavel furt jako, že film je jako top a já jsem říkal, no, já si úplně nejsem jistý, protože jsem viděl ten jako vývoj těch her, kde vlastně každý rok, rok po roku fakt jako ty výdělky z těch her jako překonávaly rekordy a lidi, furt jako víc lidí hrálo a hlavně tím, jako, že já jsem začal hrát jako hodně, jako když jsem byl malý, jsem začal od vlastně úplně jako nějakých formulí ještě kostičkovaných, pak gotiky a, a přesně vovko a všechny tyhle ty věci. Tak mě to vždycky to bylo jako bližší a, a, ten Blizzard byl pro mě taková jako modla, že jsem pak hrál Diablo a vlastně většinu her, co, co Blizzard vydal. No a když vlastně jsem se přes uh, jako Battlefield dostal tomu Blizzardu, tak tam jsem viděl, že fakt ta kvalita je úplně top a to je to, co mě baví. Mě fakt jako baví se snažit dělat věci tak nejlíp, jak to jen jde a, nejlíp ještě jako překonat všechny jako očekávání, který člověk, který člověk od sebe má. No a Blizzard přesně má ten ten přístup a, a, nic, co není jako good enough, jako neschválí. Takže to byla taková jako skvělá škola a jasně, že jsem byl brutálně jako nervózní pokaždý, když se něco dělo a, a, a takový ten pocit, když jako je nový projekt, když jste jich udělali deset, takže tentokrát fakt jako není možný, aby jako jste to dokončili, protože už je to zase tak jako vysoko. Ale vždycky se to, vždycky se to podařilo, takže Blizzard, Blizzard, byl fakt jako, ten byl super. No. Ty jsi vždycky se specializoval na ty trailery, ať už u filmů nebo u her. A proč ne celý film, nebo jaký je ten rozdíl v tom dělat jenom trailer a celý film, je to další třeba krok potom? Uh, protože mě ty hry přijdou jako lepší. Já mám, já mám rád jako budoucnost a já vidím budoucnost prostě ve hrách. A v tom, že ve hrách si můžeš dovolit toho mnohem víc, než ve filmu. Protože ve filmu máš jasně daný uh, děj, takže jasně, že se to furt jako přestřihává a furt je to taky nějaký mějící se proces ale ty prostě tomu divákovi přesně jako naservíruješ to, co, to co jako vidí, když to ve hře, ta, tu si jako sám utváříš, tam prostě musíš jako to udělat tak, aby to fungovalo jako za každý situace, jasně, že jsou tam nějaký předdělaný jako pasáže, ale přijde mi to jako, že to místo na vývoj v budoucnu je ve hrách mnohem lepší, než, než ve filmu. Proto jsem chtěl začít dělat jako herní soundtracky, protože to je přesně jako taková anabáza a těch filmových soundtracků, a chtěl jsem právě se tam uh, přes, uh, přes ty trailery dostat, uh, s tím, že jsem začal pracovat na jedné hře, která se jmenuje Lawbreakers uh, od studia Boskej, uh, nebo aspoň tak se jmenovali akorát ta hra myslím po roce zanikla, protože to tam úplně jako nevychytali. No, ale to už byl takový moment, kdy já jsem si říkal: Jo, stejně tak jako s trailerama. Pro mě byla vždycky taková modla přesně ty Star Wars a, a tyhle ty věci. No a to se stalo fakt jako po chvíli, co jsem vlastně to dělal, tak uh, jsem říkal, ty blávno, tak když se mi tohle jako podařilo, tak třeba, když všechno bude dobře, tak budu pak za chvíli dělat jako soundtracky k největším hrám a, a zase to bude jako na tom samém levelu, že si říkám, tyjo, tak za 10 let pak už si řeknu, tyjo, další soundtrack pro to jako mega hru a že že když jsi na vrchu, tak jediná cesta je prostě dolů a nejhorší, co se může stát, je, že pak přijdeš do práce a už si toho nebudeš vážit, že prostě děláš na XY. Jako. No a právě proto já jsem si říkal, že je mnohem zajímavější a asi lepší cesta pro mě je si vytvořit něco vlastního, za co přesně jako zodpovídáš a, a, pak už jenom sky is the limit, kam to prostě můžeš jako dostat. A to byl přesně Beat Saber. Takže Blizzard mě připravil na ty soundtracky s tím, že tam jsem dělal ty animatic short, třeba pro videomakera. To mělo nějakých 6 minut, že už to fakt je, jako je vyleženě jako scoring na film, že už to fakt máš jako dlouhý ten trailer nebo ten cinematic. Ale vlastně jsem utekl z toho dřív, než než jsem jako mohl začít fakt dělat jako ty, ty velký soundtracky a jsem fakt za to rád, no, že teď už jsem svým, svým vlastním pánem a teď už spíš jako pomůžu dalším, aby se do toho dostali. Ty jsi zmiňoval, jaký tam jsou podmínky, když ti vlastně ukážou ten trailer, protože to nikdo ještě tu hru neviděl, <laughs> to si musel jako něco podepsat, že že to neunikne. Krvý. A, a no, a podle mě ta, <laughs> či, ta, ta částka, kdyby to uniklo, tak to musí být jako neuvěřitelný No, mimo, to je, to je fakt scary, no. Jakože ještě tenkrát prostě No, poprvé, když jsem viděl, na to životě nezapomenu, jak jsem poprvé viděl ten watermark na tom display, co, co tam jako ukazoval mi ten developer, tak tam, to, to bylo to přeškrtlý Jaroslav Bek, tak jsem říkal, o, tak to, to už v životě jako nechci nikdy jako mít u sebe ani jako na, na 10 metrů, protože tam oni mají ty jako počítače, jak prostě James Bond, že tam k tomu přijdou otis z prstů, skenu se zorníčky a věci a já tam prostě měl rozbitý noťaz, který prostě občas fungoval. <laughs> tak to my tam chtěli tohle to dát a ještě mi jako říkali, jako že ty si to musíš stáhnout ze serveru, aby my jsme měli jako potvrzené věděli tvojí IP, ty si nesmíš hmm. tu IP měnit a, a, to úplně jako... No, tak to bylo, to bylo strašné, no. To fakt je, jako proto ve filmových studiích třeba si nemůžeš jako brát práci domů, nebo teď to asi budu muset nějak vyřešit, jestli chtějí vydřímout, ale uh, no, je to hustý. No. Živila tě někdo něco jiného než hudba a teď teda jako být Saber? Uh, jo, stavěl jsem bazény. Fakt? <laughs> a já jsem pracoval na brigádě docela dlouho v Mumfieldu. A když, jsem, když jsem studoval na střední, tak to, tak jsem postoval spoustě lidem bazén. A jednak, no já jsem vlastně dělal dost věcí. Jako nikdy jsem vyloženě nebyl zaměstnaný, protože pak jako hned po škole už jsem začal dělat hudbu. Ale, což je vlastně jako zaměstnání, no ale jakože takový ten oficiální to. Ale předtím jsem ještě vlastně lítal na letišti ve Strakonicích, jsem si dělal piloták na vetroně tak jsem si vydělal peníze, že jsme čistili záchody a natírali prahový znaky. Tak to jsou, to jsou takový jako dva dva joby, který jsem dělal k tomu, aby jsem pak mohl jít dál,